Our new home for couple of weeks. Verunko, zamávej. Mamiko, mačka. Tady je tady ještě papír. Já na to já teď jdeš. Dominiku, co ty tam? Já ty tam. Verunko, taky se pojď vyčurat. It's one bedroom with terrace and one bathroom. No, rozsvít, Dominiku. Rozsvít. To je shower, že? Jo. Mám to, kde tady je i vana? Ne.